vydavatelů a zda nevyužívají svého významného postavení. A tento výzkum probíhal po záštitu ekonomické krize. Takže předávám slovo a ještě bych měla jednu otázku, předtím, než jsi předám. Já se říct, možná, aby to zadělal pojít do ruského, ale je tady nějaký supermarket, který je fér? Nebo dalo by se říct, že ještě jako bude vyslíčil? Já musím říkat jméno. Jaký supermarket existuje v Polsku? Takže můžeme čekat nějakou naději. No, takhle. Myslím si, že těch odpovědí se objevovalo, že v některých případech jsou tam, je tam tendence k lepší. Ti respondenti říkali, že něco se dělo špatně a teďka se to pomalu jako zlepšuje. Ale rozhodně se to nevzká plošně všech řetězců a samozřejmě jsou zase oblasti, ve kterých se to zlepšuje. My jsme chtěli udělat svou analýzu vlastně z pozitivních a negativních zmínek po jednotlivých řetězcích, ale ještě trošku promýšlíme, jak to provést. Tak výborně, že já vám mám slovo. A bude to tady v jednu straně partnerství. Já skoro následuji nějaké technické problémy, tak se obávám, že to nevíte. Prezentace, co se chtěla.
zkusit říct na to, že mluvili. A mají velkou sílu a hrozně tlačí na cenu. A tím pádem my prostě musíme snižovat všechny standardy, které jsme do této doby měli. A to zvládá takhle mluvu tak, že na hlavu se tam vlejte z jeho z těch impulzů, kdo se vlastně celou toho chodí, to šlo jenom. Já tady teďka mám vlastně tři oblasti, ve kterých se sleduje dopad tady té koncentrace a následného zneužívání těch postavení, zneužívání postavení těch velkých firm, které dneska vedou do rozhodnutí praktiky. Jedna z těch oblastí je dopad na spotřebitele. To je oblast, která je nejméně zmapovaná, protože se pohybuje úplně nejvíc nám kvůli nějakých teorií a kombinátorních představit na těch modelech mluvím, takže vlastně pokud máte na trhu tak málo firm, tak se ten trh koncentruje a nějaké chvíli, kdy když ještě spolu bojují o to místo, tak pro spotřebitele je to dobré, protože spolu bojují nízkými cenami. Ve chvíli, ale když si ten trh rozdělí, tak už mají takovou sílu, že můžou ceny zvýšit, přestože třeba směle, a ten dlouhodobý důsledek může být vyšší ceny. Dneska vypadně na spotřebitel patří i to, že bývá výrobců, že ne všichni drží ten hlas na ceny na různé další věci. A tím pádem spotřebitel může klesat možnost vybírat si z výrobců. Což je třeba, když si vezmete teďka nedávno příklad, kdy Kaufland opustila Madeta, tak to vlastně bylo to samé. Dřív Kauflandu jako spotřebitel mohli koupit spoustu výrobků od firmy Madeta, ale Kaufland tak dlouho tlačil na Madetu, aby znižoval ceny, protože se prostě ten skupní stav skončil a teď těch spotřebitelů už tu možnost nemá. Tohle nejvíc vlastně řeší Evropská komise, protože ona řeší hodně to mnoho spotřebitelů, takže ten dopad na to spotřebitele řeší hodně jako vidět. Kromě toho, a to je právě to, kde byla ta velká otázka se celým globálním krizem, je tady i dopad na pracovní podmínky. Myslíte si, že tohle, vůbec si myslíte, že to je, zkuste nějaký typy. A zkud je zahodka. Ze země nějaké. Co vás nehadá? Česká obec, z Čech. Ta stěna vypadá hodně jako dlaždicově. Prozradím, že se tam pěstuje zelenina. Hlavně rajčata. To je Španělsko. Jsou to ubytovny imigrantů, kteří pracují v těch obrovských sklenících. Je to poměrně unikátní reportáž, kterou když si najdete českého fotografa Jana Sokora, tak jsou to hodně zajímavé fotky z toho, jak tam lidi žijí. Ale samozřejmě, já jsem zařadila kvůli tomu, že tohle je Evropská unie stále. A ve chvíli, kdy si představíme, že takhle vypadají pracovní podmínky lidí v Evropské unii, která by potenciálně nebo teoreticky měla bránit nějaká evropská, v případě místní legislativa, silněji než lidi v zemích globálního vývoje. Tak je asi představitelné, jak vypadají ty podmínky pravidla. Je to velice podobné. Ten člak ze spora se vlastně projde ve snižování nákladů a je velice snadné snižovat náklady v oblasti mest, v oblasti pracovní funkce. Samozřejmě si můžete říct, že kolik je stojí pár šupů, ale i to stojí těm manažerům nebo majitelům těch firm za to, aby v této oblasti šetřili. Jsou to veškeré možné prostě oblasti pracovního práva, na kterých se šetří. A samozřejmě, že to nejsou jenom zaměstnanci, jsou to i farmáři, zpěstitelé, kteří svoje výrobky prodávají na trh a nedostávají země rozhodně žádné fair peníze.
lépe obhajitelné, je tak více lidí, že jsme si to nevycucali z prstů a v podstatě je to i vlastně říci do jisté míry velice reprezentativní, pokud se jde ta kritéria dodrží. My jsme měli dvě cílové skupiny. Tu první byly dodavatelé, výrobci a tu druhou byly samotné supermarkety, samotné obchodní řetězce. Bylo 8 hlavních řetězců, my nebudeme jmenovat, ale jak říká Bára, určitě jsme to plánovali všichni tady skupinu. U dodavatelů jsme se nastavili regionální reprezentativitu, protože to jsme přece jenom lepší v Praze, v Ostravě. Dále jsme dali na to, přijde na velikost toho znamenáho subjektu. Pak jsme si všimli i toho, co je to za trh, na kterém obchodují a s čím obchodují, to je ten druh obchodovaného produktu. Z toho prvního segmentu těch dodavatelů jsme zvedli 4 podsegmenty. To zase z důvodu dodržení těch rekrutačních kritérií, aby to bylo opravdu velký i malý, aby to bylo opravdu zdecnitelné. Takže nám vlezla takzvaný segment korporátní společností, tak jsme si dali i segment velkých hráčů na trhu. Pak pozvali dodavatelé obchodující se zeměmi globálního jihu, to je velice zajímavý segment, který nás strašně také zajímal. A nezapomněli jsme ani na malé dodavatele, přímo lokální dodavatele. Teď jenom taková sociologická omáčka, přesto musí být. Tím nástrojem zkumu byl konstruktorovaný dotazník, měli jsme scénář vlastně rozhovoru, který říkám. A tím druhým nástrojem byl online dotazník. Ta kvalitativní analýza, které pak tady Bára bude představovat závěry, vycházela z metody Gramlic teorií. Možná ji znáte, je to v češtině potomná zakotvená teorie, která funguje na tom, že jsme si primární data, což byly vlastně předpisy rozhovorů, se řadil skupin tzv. Klastrů. A ty skupiny nějakým způsobem chtěly smít indikátory právě té neférovosti. V tom případě neférovosti, jak může být jakákoliv jiná sledovaná sociologická oblast. Jenom velice krátce ke Gramlicově teorii představení, kdo nezná, uzná. Ta zakotvená teorie je dobrá v tom, že vlastně dokáže vysledovat takzvanou kauzalitu detailů, dokáže vysledovat, proč to lidé dělají, jakou mají motivaci. Není to vlastně jenom takový lese anketní šetření, je to opravdu do hloubky zvládání. Zdravé teorie se hodně využívá i v případě ožehavých témat, což to zesporuje. Často se využívá například ve zdravotnické sociologii, zdravotnické antropologii, protože v podstatě je to metoda, která lidem takzvaně rozváže jazyk, které se nebojí mluvit. Takovým nedostatkem často, ale my samozřejmě jsme radši, když dáme trošku postivě, je časová náročnost, tam vlastně na to vidíte a nějaká čísla, která tu časovou náročnost velice dobře určují. Průběh terénního výzkumu, my jsme strašně dlouho, o tom asi by lépe pořádku právě Tomáš, strašně dlouho jsme bez kolekty přemluvili k tomu, aby nám vůbec něco odpověděli. Jsou si to samozřejmě s tím, že oni měli velký strach. Přesto se na to třeba po měsíci podařilo a těchto rozhovorů nakonec
střechách, on se podíval do díly a podíval se do všech půlkuček. Mohli jsme napsat vlastně mobilika, mohli jsme napsat bílou galerii, protože z předpisů bylo přepsáno 551 stranu textu, což je vlastně originál mobilika v angličtině. A poslední takový údaj 90 hodin, v tom smyslu, že si pod ním můžete
tlak na nízkou cenu, ten řetězec vyvíjí. Hodně včas se objevovala zmínka toho, že největší dopad na ten tlak na cenu a dopad na kvalitu v tomhle smyslu u nebaleného kultového zboží. Takže je ten největší prostor prostě pro tlačení kulta technologické ceny. Spousta z těch výrobců mluvilo o tom, že jim prakticky ty řetězce nedají žádnou možnost, nebo úplně nemáme možnost si vydělat, jak máš svůj. Velice nízké, jak jsme se tady přesně na naše jistky, za kolik se ten jejich výrobek prodává, za kolik prodávají to. Tomu se vztahuje právě ten druhý citát, který tady vidíte. A hodně často se zmiňovali o tom, a to je rozhodně věc, kterou vyřeší právě Evropská komise, tak instituce evropské, je to, že oni v téhle chvíli nemají velká část lidí, nemá možnost inovovat, nemá možnost ani třeba obnovovat svůj kulturní park, protože na to prostě nemají peníze. Nemůžu vymýšlet žádné nové produkty, nemůžu prostě zlepšovat svůj výrobek. To je ten dopad na spotřebitele, mimo jiné, ale to samozřejmě i dopad na ty výrobce. Byl tam jeden extrémní případ, kdy vlastně ta firma si vykazovala umělý zisk, aby si mohla brát půjčky na to, aby mohla fungovat dál, ale prakticky to celé bylo to postavené tak, že oni prostě jdou ta spirála dolů a jenom se snaží vyřešit zaměstnance, aby vlastně nemuseli dopustit. Takže si vlastně berou ty města další a další půjčky na to, aby mohli pokračovat dál. Jak jsem říkala na začátku, tak oni vlastně tím dodavatelé velice často vědí, co podepisují. A často na to přistupují. A hodně často v těch smlouvách najdete takové klauzule, jakože nějak za určitý obrat následuje nějaký bonus a tak, že to umí jít. Nebo třeba ty sankce, to je taky věc, o které umí jít od začátku a vědí třeba, že musí svoje zboží přivést na rámku ve skladu od 14.50 do 20 a pokud nepřivezou, tak se to mají 100 tisíc. Takže to oni všechno ví. A pak jsou ale náklady, o kterých oni neví, které to bývají třeba jenom zmíněné, jako je nějaká marketingová podpora nebo takovéhle věci. A to jsou náklady, nad kterými oni nemají vůbec žádnou kontrolu a nejsou schopni je předvídat. Ve chvíli, kdy máte náklady, které se schopni předvídat, což jsou třeba typicky ty bonusy, tak si je započítáte do té prodejní ceny toho svého výrobku. Ale ve chvíli, kdy nemáte prostě vůbec páru o tom, co vám ten řetězec jakoby nařídí, tak si do té ceny produktu započítat nemůžete a tím pádem vám to dělá ještě větší problém v tom plánování a vůbec se profilování té ceny. Hodně často to byly třeba požadavky na to, že mají svůj fotky na akci, fotky těch výrobků do akčního letáku, ale nemůžou ty fotky dodat přímo ti dodavatele, musí to vyfotit externě a vyjmout. Takže pro toho dodavatele to znamená dodat všechny výrobky zadarmo samozřejmě a zaplatit velice drahou externí agenturu, která prostě se musí interesantně fotit. Nebo to znamená, že zaplatí třeba, že budou trhnout ceny celé akční nabídky a prostě prakticky zaplatí to že to bylo, to bude tady náklady, ale kterými oni moc neměli kontrolu. Bonusy jsou podle Tomáše jako hlavní věc, na kterých oni vydělávají. Když se to dostává do tak jako extrémních čísel a prakticky to funguje tak, že za určitý obrat, který oni dosáhnou, který výrobí, tak posílají na zpátek peníze vlastně řetězců. Když to, co vydělají, tak část z toho prostě toho bonusu posílají zpět. To posílání zpět funguje, ale tak, že se to rovnou strhává z plateb, které by ten řetězec měl tomu dodavateli poslat. Takže zase tam není moc velká kontrola nad tím, co se tam děje. Prostě dostáváme k nějakému obratu, máte z toho poslat z toho obratu 10%, volná třeba 10% a každý se to rovnou si zkasíruje z vaší faktury, kterou vlastně vám nás.
říká, že na těch dodavatelů čekala, že to stále funguje akorát s tím nevím. Což vede k velké skepsi těch dodavatelů k jakékoliv regulaci. Oni si prostě myslí, že pokud se zavede nějaká regulace, tak si to akorát prostě jako jinak nazvou, nebo si se chovají někam jinam a stejně se bude pořád to samé. Takže mají velkou nevím vůči regulaci, ale zároveň si myslí, že to je asi jediný způsob, nestabilita a nejistota hodně souvisí s plýtváním stravinami, které dnes tady bude řeč. Je to velký problém ročního zboží, je to velký problém samozřejmě, které nemůžete prodat, protože se vám je to tak asi přesně ten segment, který jsme hodně, hodně sledovali. Někteří ti výrobci se s tím situací, kdy prostě určitě se zná objednává spoustu zboží a to řekne, chceme jenom polovinu, tak si s tím dokážu poradit, dokážu to zpracovat třeba nějak jinak, ale ve chvíli, kdy třeba začnete to zboží mrazit, tak si musíte počítat s náklady na produkt smrazáku, ve chvíli, kdy to budete převážet někam jinam, musíte počítat s náklady na ten převoz. Jsou zase prostě náklady, které musí velice špatně jako dokážu naplánovat, prakticky si to naplánovat nedá. A velký problém samozřejmě jsou ty, i tohle u těch privátních značek, které vlastně jsou dost jako divoké prostředí ve smyslu toho, že třeba spousta těch výrobků, když se podíváte do supermarketu, tak nebudou na sobě označení, kdo to vyrobil. U některých řetězců jsme se setkali s tím, že to všechno označené je, u některých to označeno nebylo. To znamená, že oni si můžou velice snadno dovolit, řetězec si může velice snadno dovolit toho řetězce, toho dodavatele vyměnit. A to je ten důvod, proč oni prostě neuvádí konkrétního výrobce na toho obalu. Obaly jsou vůbec hodně zajímavá oblast, která mě osobně třeba hodně šokovala. Vlastně náklady na vývoj toho obalu privátní značky, což asi si neuvedla privátní značka, je to, co prodává spoustu vlastně nějakým konkrétním jménem, dodavatel, který to vlastně nefiguruje. Tak hodně často to bývají náklady jako byla vnější řady. Tak ten dodavatel musí sám pořídit stroj na toho obalu, musí se zaplatit cenu toho obalu a musí mít dostatečnou zásobu toho obalu, což znamená v některých případech kilometry, folie, obrovské množství kartonu, které prostě musí mít neustále na skladě, aby byl schopný dostat těch požadavků. Což jsou samozřejmě jako statisícové investice. No a to, jak se tady malo o tom těch struktury, tak je, tak jak jsme vlastně tím začínali, tím přesývacími dynamiky. Je to každá koncentrace a z jiné strany to člověk může pochopit, nebo dá se to pochopit, protože my jako zákazník, když to na všechno dne, jsme všechno čerstvé, nejsme na chvíli čekat. A si nechceme, aby všeho bylo dostatek, neustále. Takže tak funguje ten dravatel, že se prostě neustále všude, musí být zásoby, že musí to být na dne. A z těch dodavatelů funguje, že je obrovskou flexibilitu a má to mě velmi rád. V tomhle prostředí nepřežije každý, a rozhodně to není prostředí přátelské vůči malým firmám, spíš jenom menší lokální dodavatelům. Oni mají šanci v rámci těch snah řetězců o nějakou regionu, o nějaké propagaci regionální, nebo propagaci českého, ale v drtivé většině jsou to právě malé firmy, které se poslední desetiletí z toho toho prostě vypadly a ve spoustě sektorů se vysokají s tím, že je prakticky ovládána. Takže zase jako ta koncentrace je vidět, že se děje nejenom na straně řetězců, ale teď už i na straně těch dodavatelů. Samozřejmě znamená to, že se dodávat do řetězce znamená i to, že má velký požadavky na tu kvalitu.
parlamentu a to je iniciativa samotných těch řetězců, samotných těch firm, které si vědí, že vlastně umravní sami sebe. Já tady v tomhle, vidíme jen velkou chybu, nebo velký nedostatek. A to je právě nedostatek ztráty anonymity. Prostě my jsme jenom toho výzkumu, co nám je strašně důležité, je, že určujeme tu anonymitu, že nikomu jsme nepozadili, kdo nám odpovídá. A v případě tady těch samoregulačních mechanismů, kdyby firma prostě přišla do společenství těch řetězců a firm a řekla, tenhle řetězec porušuje to a to, dělá to a to špatné, tak v té chvíli prostě mu nikdo anonymitu nezaručí a je to možné, že velice rychle ten smutný vztah skončí. To je za mě jedna z velkých, mezer takových systémů a i to je důvod, proč vlastně celá ta firma je dobrá, což je prostě regulace. A vy máte skvělou možnost